dámy a pánové, krásný, hezký podvečer. Já vás srdečně vítám na své přednášce Za zrcadlem klamu, která bude dneska o fake news a o manipulaci, o sfalšovaných fotkách a také o historii lidstva, protože ty fenomény, byť to vypadá, že jsou moderního charakteru podle těch různých anglických názvů, tak rozhodně staré nejsou, ale jdou ruku v ruce s právě naší historií. Jenom na začátek, protože některé z vás znám tváří, někteří znáte mě třeba z Českého rozhlasu, jenom připomenu, mé jméno je Honza Svatoš, jsem režisér, fotograf, filmař dokumentárních filmů, dělali jsme jich celou řadu, jenom připomenu, mají mnoho z nich od roku 2011 až po současnost, jich je víc než 15, mnoho z nich bylo oceněno na mezinárodních festivalech. Já jsem jinak vystudoval FAMU, jednu školu vysokou, dále Fakultu sociálních věd Univerzity Karlovy, obor žurnalistika a jako třetí vysokou školu dokumentární film na FAMU v Písku. Proto vlastně jenom na úvod i proč mě téma dokumentární film, fotografie a žurnalistika, která se vlastně tady potkává a potká se v té přednášce dneska, která bude o fake news. Tak já začnu a vezmu si na výpomoc Gilberta Keitha Chestertona, který řekl krásný citát. Lidé jsou velmi skeptičtí, nevěří ničemu s výjimkou pomluv, což je věc, kterou rozhodně asi budete znát i vy. Známe ji nejen z prostředí naší současné společnosti, ale určitě třeba i z vyprávění prarodičů, rodičů, kteří nám říkali příběhy, které nějakým způsobem byly z doby, kdy ještě nebyly žádná digitální média. A vlastně jakoby ten nejstarší komunikační prostředek, což je fáma, pomluva, drby, dá se říci, tak byl námětem několika uměleckých děl, toto dílo amerického malíře Normana Rockwella, pochází z roku 1948, jmenuje se, jak napovídá to zobrazení, The Gossips a bylo to na titulce The Saturday Evening Post. A jenom ten princip je vám zřejmý, ta obálka není celá, je to zhruba polovina toho obrazu, na konci toho obrazu byl zobrazen ten malíř a jeho žena. Je to vlastně princip toho, jak se dříve šířily informace, prostě jedna paní povídala, ta potom, jak vidíte dál, se to prostě neslo, to, čemu se vlastně dneska říkají drby. Ale nemusíme jenom do Ameriky, drby nebo klevety, to má svoji třeba podobu sochy, Burg, vlastně v rakouském městě třeba Burg an Mau, tam vlastně je třeba socha klevetících žen, takže to také není nic nového a nějakým způsobem to potvrzuje to, že vlastně jakoby lidé komunikují a komunikují s těmi riziky. Já na začátek položím otázku, jaké jsou předpoklady pro vznik fake news, abych připomněl to vlastně, že co jsem tady vlastně říkal na úvodu, že vlastně fake news jsou něco, co nějakým způsobem předchází nebo kopíruje ten chod lidských dějin. Ta první věc, kterou zmíním, kromě toho, že máme nějakou moc obrazu, určitě se vybavíte jeskyní malby Vlasko, kdy ta fascinace obrazem a víra v jeho magický účinek už je potvrzena a to jsou desítky tisíc let. Tak tady ukážu fotografii z roku 1976, která vznikla díky NASA. A je to ta slavná tvář na Marsu. Ten snímek z roku 1976 rozhodně nebyl nějak extra kvalitní, ale ta jeho nekvalita nezabránila tomu, aby nepodnítila obrovské debaty o tom, že na Marsu je život, protože pokud si to prohlédnete a tu fotografii neznáte, tak vám je úplně zřejmé jenom na základě toho, co to, ten obrázek imituje, že to je, no, připomíná to lidskou tvář. Pochopitelně, když se nám dokonalovala technika, tak tady je snímek potom z roku 1998 a my už máme dokonce teďka i třetí snímek, který je ještě mnohem kvalitnější, tak najednou vidíte, že když těch informací je hodně, nebo tady v tomto případě dat, tak ta tvář vlastně najednou vymizela. Jinými slovy, kde je více informací, tak mizí prostor pro fantazii. Ta tvář už není tak zřetelná. Ale vlastně do jisté míry je to krásná ukázka toho, jak fungujeme my. Pokud máme jenom něco, nebo když máte nějakou jednoduchou zkratkovitou informaci, že tady v parku chytili nějakého zloděje a bude tma a půjdete tam, tak neustále budete myslet na tu jednu informaci, protože prostě zbytek zahltí právě ta mlha, vaše fantazie bude pracovat naplno.
Připomenu z hlediska těch předpokladů fake news ještě další důležitou věc. Zase si vypomůžu citátem Alberta Einsteina tentokrát, který řekl, pouze dvě věci jsou nekonečné. Vesmír a lidská hloupost. A on to má dovětek, u té první si tím však nejsem tak jistý. Jinými slovy, ono, tato moudro citát, nebo bonmot chcete-li, tak vlastně nějakým způsobem byl parafrázován, je vlastně úplně jedno, jestli to řekl Albert Einstein, a tady připomenu ještě můj oblíbený hollywoodský film Muži v černém, což je komedie sci-fi, ale tam padne jedna krásná věta, která je neskutečně moudrá, když se tam ty dva agenti baví a je to celé smyšlené, pochopitelně, oni říkají, jo, člověk je chytrej, ale lidi jsou hloupí, což je nádherná ilustrace a definice toho vlastně, co tady máme v podobě toho Einsteina. A ještě můj oblíbený citát, který říká totéž, ale říká to ještě jakoby chytřej, je od Jonathana Swifta, který rozporoval to, že my si říkáme, jako, že člověk je homo sapiens, sapiens člověk rozumný, a Swift říkal, že bychom správně měli říci, že člověk je rozumu schopný. To, že vlastně máme mozek, tak zároveň a s ním se narodíme, tak ještě neznamená, že se těmi moudrými rodíme. My se těmi moudrými musíme stát, a to je Swiftův postřeh, který já mám osobně hodně rád. Je to taková výzva. Ale my jsme v Brně do čtvrtice, teď vlastně jsem se vybavil citát F.M. Klácela, který říkal, osmělme se zmoudřeti. Já jsem to viděl na jednom obrazu od svého otce. Nerozuměl jsem tomu citátu, osmělme se zmoudřeti. A je to vlastně víceméně všechno dohromady. To, že lidé jsou různí, jak to tam padlo, člověk je chytrý, lidé jsou hloupí, tak já připomenu, je strašně zajímavé se dívat do minulosti a hledat takové různé věci, které nějakým způsobem potrhují to, že se neustále opakují, že my vlastně vstupujeme na zdroj tomu pořekadlu, že se nedá vstoupit do stejné řeky víckrát. Připomenu z knihy Karla Hagenbecka, což byl německý zoolog, který založil první cirkus v Evropě v Hamburku. A on v té své knize vzpomíná, že Hamburg byl prostě přístav, kde se potkávaly různé vlivy díky obchodu a dálkovým trasám. A tam tenkrát v 19. století, tuším, byla atrakce, které se psalo, kde byla taková zeď a tam bylo napsáno Hamburg v noci. Šokantní nabízeli, uvidíte prostě šokující věci, Hamburg v noci, byly tam dveře, taková zeď, a tvořily se tam obrovské fronty lidí, kteří platili několik kováků na to, aby se teda otevřeli dveře a oni mohli vstoupit, aby spatřili Hamburg v noci. Bylo to skutečně tak, jak teda to tam bylo napsáno, protože ta zeď byla, to nebylo do boudy, to bylo vlastně jenom zeď. Ty lidé zaplatili, prošli v noci tou zdí, na druhé straně byl Hamburg v noci, nic jiného. Ale vlastně vzhledem k tomu, že vlastně očekávali něco jako víc, tak se vlastně jakoby ta šokantnost, samozřejmě to, jak vlastně lidé jsou lační po nějaké senzaci chtiví, tak vlastně tahle krásná storka, a nezabránilo tomu, oni se to tenkrát samozřejmě říkali, že to je podvod, ale prostě to tak bylo, takže to je krásná příhoda, která nějakým způsobem vypráví o tom, že my prostě děláme občas chyby, něčemu věříme, málo jsme ostražití, dneska ještě o to víc. Jenom takový, já jsem ročník 84, je to vlastně jakoby taková zvláštní privilegium, protože prarodiče a moji rodiče, všichni jsme zažili média úplně v obrovských změnách. Když připomenu svět našich prarodičů, tak pochopitelně v době, kdy teprve rádio bylo novinkou, tak to alfa a omega byly tištěné noviny a ty zprávy byly vlastně to, co za to se platilo, aby se člověk dozvěděl, co se děje ve světě nebo v Evropě. Za doby mých rodičů to byla televize, televizní zpravodajství. Určitě znáte BBC, znáte ty televize, které měly dokonce nějaké kodexy a snažili se tu žurnalistiku dělat opravdu zodpovědně, tak jak jsme se to my i učili na té škole. A stále to médium je něco, co se prostě, za co se platilo, čemu se důvěřovalo. Ta dnešní doba jakoby trošku zpřevracela to postavení médium versus člověk, protože vlastně dneska díky tomu, jak je třeba koncipován svět sociálních sítích, tak se vlastně každý z nás může stát zpravodajcem, každý z nás může někde něco vyfotit, zavěsit a teďka na co? Může to dát na Twitter, na LinkedIn, na Instagram, na TikTok, na YouTube. A vlastně jakoby najednou to, co dneska se říká, že říká to i BBC, co je nebezpečné na dnešní době, je to, že vlastně těch informací prostě je obrovské množství. A je tak obrovské, že vlastně my prostě jsme přehlceni a zasyceni tím, co se na nás valí. Říká se tomu doba infotainmentu. A je to věc, která upřímně mě docela děsí. Je to výzva, o které ještě budu mluvit.
Zároveň, já dneska budu pozitivní i negativní, protože ono to tak v životě je. Ta otázka zní, jestli čelíme skutečně něčemu novému, protože pochopitelně máme nové technologie, ty tady ještě nebyly, žádná analogie tady není. Nicméně my se podíváme ještě teďka mnohem dál do minulosti, do antiky a já tady zacituju úryvek z toho z Enea, který pojednává o fámě a znovu teďka vzpomeňte si na ten zahlcení, to množství těch informací, což BBC třeba říká, že právě díky sociálním sítím se ty věci vlastně extrémně rychle šíří, ta rychlost je ta neuvěřitelná, ale když si přečtete tu Eneas, tak tam je napsáno o fámě, pověst, již žádná z příšer se rychlostí nemůže rovnat, poněvadž rychlostí roste a chůzí nabývá síly. Nesmělá zprvu a malá však záhy se do výše zvedne, nohama po zemi kráčí a v mracích ukrývá hlavu. Fáma neboli, když možná budete znát ještě pojem z češtiny, hlásná trouba, ona je zobrazována různě, v antice měla spíše negativní kontext, potom ta pozdější renesance jí dávala tu trumpetu, jako tedy tu hlásnou troubu a v ruce držela ještě vavřín, jakoby tu slávu. Tam už převládala teda potom to, že to vlastně byl i symbol zároveň naděje, takový ambivalentní stvoření. Ale zajímavé je tohle, ta antika, kde vlastně jakoby, jako kdybyste viděli ty věci, které se vlastně lavinovitě šíří, když je něco třeba virálního, tak je to vlastně nádherná definice virálního videa z antiky, která je vlastně stejná. Je to něco, co nabývá síly, aniž by se teda kdo vlastně zabýval, odkud to k nám kráčí. Jinak jde o to, že vlastně, když se podíváte do té historie, tady ještě koukneme do Čech, nebo jenom v antice, tak pokud jste někdy byli v Kuksu a prolížili jste si cnosti a neřesti od sochaře Brauna, tak velmi zajímavé je se podívat na ten hřích, což je pomluva, která má obrovské množství detailů a symbolů. Tady je oficiální popisek zámku a já tam jenom tady nazvětšuju ještě ty některé atributy, které tam vidíte. Je tam vlastně rozeklaný klevetící jazyk, je tady Kafka, která opakuje bezmyšlenkovitě a to je důležité to slovo, to je tady vlastně je na rameni Kafka mluvící pták, který bez rozumu opakuje vše, co zaslechne. Je tady, drží vlastně ta pomluva, vlastně svazek obilí, od kterého ji chytají vlasy, tady je to opět alegorie na tu rychlost. A tady, když se podíváte, tak jsou tady zvětšený potom, tak tady má masky, jako masky pomluv. Takže vlastně jakoby opět je tady spíše ta negace, ale zajímavé, jak některé věci prostě naši předkové, ať už tomu říkáme pomluva, fáma, jak už řešili a jsou v tom zakódovány věci, které prostě dneska známe. Takže vlastně to jsou jenom takové dvě věci, které jsem chtěl připomenout. Ještě jedna věc, která mě vlastně přijde zajímavá, já jsem teďka nedávno dokončil dokumentární film Až zařve lev, který se týkal historie středověké, českého středověku. Někteří z vás ten film viděli, protože tady byli na přednášce zhruba měsíc zpátky. A já dám teďka ještě dva příklady ze českého středověku. První, když se bavíme o těch fámách nebo fake news, tak připomenu historii husitství, kdy Jan Hus, když směřoval do Kostnice, tak se možná vybavíte, pokud vás to učitel dějepisu učil i s touto zajímavostí, že když putoval právě do Kostnice, tak jako předvoj, který on si teda nevyžádal, ale to bylo vlastně ze strany jeho nepřátel, tak bylo určené takové uskupení lidí, kteří věděli, kudy Hus půjde a tam vždycky někde do té vesnice, kde byl třeba hostinec, tak tam oni přišli 2-3 dny dopředu a říkali, že prostě přijde z Čech kacíř, ať mu nikdo nic nedává. A takhle šli jako předvoj a dělali mu v fozovkách reklamu. To je vlastně zaznamenáno, není to nic jiného, než pochopitelně nějaké šíření vlastně jakoby nepravdy, která mu z hlediska vlastně jakoby toho, potom toho koncilu měla nějakým způsobem uškodit. A moje konkrétní zkušenost teďka z toho našeho vlastního filmu Až zařve lev, který jsme udělali, bylo to o Přemyslu druhém Otakarovi a o poutníku Odorikovi z Pordenone, což byl mimochodem náš jeden z největších cestovatelů. Vlastně byl to částečně Furlánec, částečně Čech, měl pocházet ze smíšeného manželství a byl to hlavně první Evropan, který doputoval až do Tibetu, přezdívá se mu český Marco Polo. Byl zázrak, že tu více než 15-letou cestu přežil, že se vrátil, napsal o tom úžasný cestopis, kde navzdory tomu, že tenkrát on cestoval skutečně na konec světa, protože se nevědělo nic o jeho kulatosti. Byl to františkánský mnich, tak si všímal zvířat, všímal si, uměl několika jazyky, takže ten jeho cestopis skutečně
velmi plný, velmi zajímavých informací, na rozdíl třeba od Marka Pola, což byl obchodník, ten toho zajímaly skutečně, jakoby ty artikly, luxusní zboží, ženský, tak Odorik byl velmi zajímavý pozorovatel, kde máme obrovské množství informací třeba o zvířatech nebo o různých zvicích, různých tradicích, různých kmenů. A ta poenta je taková, že když Odorik doputoval, napsal tu knihu, která se dlouho ještě používala jako takový zdroj informací třeba o Tibetu, ještě v 19. století, tak zemřel ten cestopis, který jako byl opsán v několika málo vlastně v těch vzorech a dostal se do rukou Mandevillovi. Mandeville, budu si troufám tvrdit jméno, které znáte, protože my, když jsme se učili, tak jsme se o Odorikovi vůbec nic neučili, byť jakoby je to Čech, alespoň částečně, o Mandevillovi a jeho vlastně fantastických cestopisech plných vymyšlených nestvůr, jednohlavých obrů, jsme se učili. Je ten jeho fantastický cestopis. Pointa je taková, že Mandeville nebyl cestovatel jako Odorik. Mandeville skoro vůbec necestoval. Bylo to vlastně jeho smyšlené jméno, které ukradl jednomu svému pacientovi, protože to byl lékař z Lutychu. A on vlastně, když se mu dostal ten Odorikův cestopis, tak vlastně, když to četl, tak si říkal, to je strašně nudný, tam je, jako, že Odorik tam třeba píše, tohle jsem slyšel ze zdroje, ale je potřeba to ověřit, není to prostě důvěrohodný, protože vlastně sám uvádí vlastně zdroje, což je na středověk naprosto výjimečný, protože Mandevillovi to přišlo jako dobrý, že byl teda v Tibetu, ale zároveň teda jako, kde jsou ty pekelný monstra a ty hydry a draci a jednohlavý obři, jak to tam prostě vrátil. Vzal ten jeho cestopis, vykradl ho, přidal tam teda hodně, tam to vyplnil těma fantastickýma bytostma, ty se potom ilustrovaly. A poenta konečná je taková, že ten Mandevillův cestopis je po Bibli vlastně ve středověku, nebo vlastně v té poše, kde žil potom později, kdy vyšel, tak byla nejvydávanější kniha hned po Bibli. Takže poenta je taková, že vlastně tady máte Odorika, který pracně doputoval někam, aby si to fakt ověřil tou velmi náročnou cestou. A nejenom tady někdo, kdo prostě to vezme to dílo, celý to vlastně zpřehází. A to vaše poselství bylo úplně vlastně postavené na hlavu, dá se říci, a mělo to ještě větší efekt a mělo to ještě větší úspěch. Takže to je opět jakoby věc, která je prostě v fouzovkách usměvná, ale zároveň to už taky něco říká o tom, že prostě lidé rádi naslouchají něčemu, co je prostě šokantní, fantastický. A pokud jsme příliš strozí nebo kriticky uvažující, tak to moc vlastně zajímavý není. Takže tohle jsou všechno obrázky potom z Mandevillova cestopisu, který ilustroval vlastně jakoby Odorikovu cestu ozdobenou těma blbostma, hloupostma, který ten člověk, jak se drží za tu jednu nohu, prostě hlouposti v Turecku, že žili vlčí lidi a tak. My se dostaneme teďka k tématu, který je už mnohem víc současný. Tady jenom na okraj, to vlastně, co jsme si prošli covidem, ani žádným vlastně lockdownem, už by si, troufám si říct, nikdo z nás nechtěl projít, abychom ztratili obrovské množství času a setkávání se svými blízkými, mnoho z nich lidé přišli. Ta doba, kdy byl lockdown, tak byla úplně jako dobou, kdy vlastně se objevilo obrovské množství právě smyšlených věcí. Tady jenom taková jedna za všechny, kterou se podařilo vlastně odhalit, je třeba taková koláž amatérská, kterou vlastně potom rozporovali vlastně lékaři, protože vlastně ta pomocí textu a fotografií dává dohromady očkování a roušky, to téma, který asi znáte, který jsme tady řešili do zblbnutí, tak tady jsou fotografie jakožto následek nošení roušek, ale poenta je taková, že tam ty fotografie, to jsou různá infekční onemocnění úplně jakoby jiného charakteru z jiné doby, daná do koláže, to vám lékař řekne mnohem líp, ale je tam ten text a vypadá to děsivě, šokantně, to znamená, že vlastně tohle byl přesně typ informací pro toho, kdo měl třeba strach nebo pro něho ten covid byl náročným obdobím, tak vlastně tohle se začalo šířit, aniž by si kdo položil otázku, jestli třeba ten exem na té tváři je skutečně od roušek, nebo jestli to není nějaký podvod, my bychom měli být mnohem více kritičtí. Tomu se vlastně říká hoax, my to můžeme definovat jako nevyžádanou klamavou zprávu, dost často v podobě řetězových mailů, ona využívá mystifikaci, dost často, jenom zajímavá etymologie, ten hoax vlastně pochází z toho latinského hocus, což znamená podvádět, hocus pocus, to zavání vlastně kouzlením, a zase jsme u toho, kouzlením s informací, mimochodem to slovo použil u nás potom Karel Čapek ve Válce smloky. Co je zajímavé, je, že vlastně ona může používat nejen mystifikaci, polopravdu nebo lež, ale někdy taky humor a ironie. Já vám hned ukážu druhý příklad. Ale dost často lidi v tomhle stavu, když jsou třeba vyděšení, tak vlastně nevnímají to, že se třeba může
někdy jednat o humor a ironii. Jinými slovy, někdo může vyrobit něco, co má primárně za cíl pobavit třeba nějakou vzdělanější jako skupinu, nebo se to pustí do éteru, šíří se to a málo kdo vlastně se opět na to podívá vlastně kritičtěji. Ukázka toho hoaxu, který byl jako vtip, tak vlastně bylo tady ta zpráva, která se šířila jako vtip v době covidu, že přišla některým lidem důležité oznámení. Dnes v noci mezi 20. a 21. hodinou bude pomocí družice a laseru všem lidem na planetě měřena tělesná teplota. Pokud je to možné, prosím, postavte se nazí k otevřenému oknu, s levou rukou vzhůru ke hvězdám, v pravé ruce držte svůj občanský průkaz a kartičku pojištěnce. Děkujeme za spolupráci. Divili byste, kolik lidí se u toho okna nakonec jako... Já se tomu nechci smát, ono to je vtipný a zároveň může se někdo bát, takže tohle prostě ho vyděsí a bude... Je pravda, že tenka, když se rozšířila další fake news, že vlastně proti covidu pomáhá se potřít plnotučnou hořčicí, tak obchody nestíhaly prodávat plnotučnou hořčici. Prostě si to chce ověřovat. Tohle je pochopitelně vtip, ale ta SMS-ka, důležité oznámení, tak ono to je... Jako má to ty atributy, dneska určitě znáte, jak se teďka řeší, že chodí ty podvodné zprávy z bank, já to vždycky ukazuju rodičům a opakuju to, protože prostě některé generace proto můžou být prostě více nákliví. Tohle je vtip, tady se nic neděje, u těch bankovních je to samozřejmě mnohem větší důležitost. Dalším typem hoaxů, fake news, je něco, co je mnohem méně vlastně závažného, a to jsou takzvané městské legendy, anglicky urban legends, určitě jich znáte celou řadu. Celé příběhy, které vlastně jako víceméně jsou z doby, kdy člověk byl malý, tak tady připomenu, když se řekne kopřiva, tak co mě řeknete, když se člověk spálí o kopřivu, tak co se stane? Co vám říkali rodiče, když se spálí to kopřivo, brečeli jste? Že nebudete mít revma, že jo, se říkalo. Nebudeš mít revma, což vůbec není pravda, ale jako člověk jenom jako přestal brečet, protože něco za to mohl získat, tak prostě zpozorníte. Se Špenátem ta slavná postavička Pepka Námořníka v Americe a ty svaly do dneška jsou vlastně důkazem toho, že vlastně jedna nepřesnost, protože tam byla, pokud vím, chyba v desetinné čárce, že se začalo říkat o špenátu, že prostě má obrovské množství toho, těch látek, které potřebujeme k tomu, abychom byli silní a zdraví, jako Pepek Námořník, tak jsou vlastně nepravda, ale už to zůstalo do dneška. Vlastně člověk, já jsem to ještě zažil jako dítě, že vlastně o špenátu se říkalo, je to věc, kterou člověk by měl jíst, protože prostě bude vypadat dobře jako Pepek. Dneska už možná je to postava, která je více zapomenutá. Další věc za nás se říkalo, aby jsme se dávali pozor, když si sedáme do tramvaje nebo do šaliny, že tam jsou injekční stříkačky od feťáků. To je věc, která vás vyděsí a dvakrát si rozmyslíte, jestli si tam jako zdrcnete, protože jenom ta myšlenka té jehly proti váma zadku, pardon, tak vlastně je děsivá, takže prostě to byla věc, která se ale šířila mezi spolužákama nebo žiletky v tobogánech, to znáte. My jsme se strašili, že dědečkovi našemu vyleze sucha ten ušák, že prostě když spí, tak to je pochopitelně potom člověk nesnášel ty škvory. U těch se ještě zdržím, tady je krásný, když si vlastně třeba člověk potom cituje ty legendy, které jsou ale zase opět, jsou podloženy málem informací, nedostatečnou pozorovací schopností našich předků, protože prostě mezi nimi ještě nebyly přírodovědci. Takže tady máme třeba takovou zprávu, škvor zalezlý do ucha, proštípne klíšťky bubínek, horším poté vleze do mozku, kde naklade vajíčka, z nich se vylíhnou malí škvoři, živící se mozkovou tkání, což je naprostá hloupost. Navzdory tomu nejsme jediný, kdo tomuto tvoru škvor říká lidově, vy to budete znát taky, jenom v Čechách a na Moravě je obrovské množství různých vlastně různých názvů, ušák, uchavec, štipka, ucholář. I ale Angličané mají třeba slovo irvik, neboli ušní hmyz, a v němčině orwurm, ušní červ, a ještě ve Francii to pers ohej, prorážeč uší, to je úplně nechutný, a Rusové mají ucho vjortka. Že to je vlastně všechno, to nějakým způsobem ilustruje to, že, než to ještě ukážu tu fotku, která je v různých článcích, tohle se vytváří prostě jenom jako koláž digitální na internetu, to je obrovské množství, tohle je také z článku i dnes. A je to vlastně věc, která prostě teďka, když to vidíte, tak jsem tady slyšel, jako je to ta reakce toho, to, co jsem říkal u tom hoaxu, je to něco, co vás prostě primárně šokuje a přes ten šok vám vlastně na chviličku to vypne myšlení. Je to prostě jakoby něco, co vás jakoby prostě praští tím, že to je přehlcený, přesycený tou tady v tomhle případě velmi nechutnou koláží, protože to by nikdo nechtěl v tom uchu pochopitelně mít. Ten škvor tam, to víte, doufám,
pochopitelně neleze. Navzdory tomu máme vlastně i z 19. století celou řadu vlastně nějakých návodů, jak teda toho škvora z toho ucha dostat, když už tam zaleze. Tady třeba vezmi prase mladé a upeci nad ohněm. Když se upeče, polož je na mísu a ten člověk, ať se zahradí okolo hlavy a ať se drží nad tím prasetem, ať pára v uši jde, ať škvorové k té páře vylezou k tomu praseti, o to jest jisté, že potom ten škvor vyleze. Takže to máme obrovské množství staré literatury, která prostě řeší vlastně hloupost a vlastně hledala nějaké recepty na to, aby ten ušák vlastně vylezl. Jedna z věcí, která byla taky za mýho dětství, běželo to na, několikrát na různých televizních kanálech, bylo seriál Věřte, nevěřte, Beyond the Belief, Fact or Fiction. Zná to někdo? Pamatujete si to? Ruku nahoru, prosím, super. Je to věc, která mě, nevím jak vás, ale mě to tenkrát strašně zaujalo tou netypickou a do jisté míry vzdělávací formou, jakou to bylo vlastně koncipováno. Byl to seriál, který vlastně reflektoval teda jako nějakou knižní přelohu od roku 1997, to potom běželo v různých evropských, ale i světových televizních stanicích. Pointa byla taková, že ten Robert Trallins, který vlastně skladal ty příběhy, tak si trošku vymýšlel, ale to je vlastně úplně jedno, protože co bylo pozitivní na tom seriálu, byla ten narrativ. To znamená, že vlastně už v samotném názvu to dělalo hodně dobra, protože vám to říká věřte, nevěřte. To je za mě prostě strašně důležitá věc, kterou by skoro člověk měl mít neustále před očima na cokoliv dneska, co vám přijde, věřte, nevěřte. Prostě je to pravda nebo fikce. Jinak tohle bylo ten moderátor nejdřív Doc Clark a potom Jonathan Frakes, kterého jste viděli ze Star Treku, tomu dodával ten ten hlas, že tam byly vždycky ty tři příběhy a vás se to potom zeptalo, co si o tom myslíte. Že tam byly ty příběhy, na které si možná vzpomenete. Pro mě jako byl takový děsivý, že ta babysitterka na tu dětskou chůvičku chytne vysílání nouzový z vysílačky lidí unesených ve vedlejším domě ve sklepě a jiný různý příběhy. 90% z toho byly podvrhy, ale namíchané to bylo tak, že prostě on říkal, že se něco, tam to bylo trošku tak, aby to bylo vlastně víc koukatelné, to znamená, že vlastně v tom filmu toho těch podvrhů bylo míň a víc se to bylo vydáváno za realitu, by tam byly nějaké věci. Ale člověk se na to mohl natrénovat právě aspoň z hlediska myšlení, ten přístup k tomu, který byl správný. No a protože já jsem slíbil, ty moje přednášky nejsou jenom o tom, že mluvím já, tak teďka já tady mám 6 případů, které jsem vybral teďka, kde se vás zeptám teď, tady a teď, jestli to je pravda nebo fikce. Vy můžete teďka, pokud se toho chcete zúčastnit, tak jestli máte mobilní telefony nebo třeba jenom váš úsudek, sami si teďka vytvořte, ale dám vám prostor o tom uvažovat nebo chvilku třeba i hledat na telefonu, můžete si vyzkoušet práci. Připomenu teda 6 příběhů. Případ číslo 1, který koloval, většinou to jsou věci, které vlastně běhají i po internetu, je příběh nejnešťastnějšího muže v Pompejích, který se málem zachránil útěkem před chrlícím Vezuvem, ale zezadu ho sejmul letící kámen a vlastně mu to prorazilo všechno možné a že to takhle přimáčklo. Takže to je případ číslo 1, nejnešťastnější muž Vezuvu, kterého ten kámen připravil o hlavu. Pravda nebo fikce? Je někdo, kdo se na to teďka podívá z přítomných, abych potřeboval aspoň 6 dobrovolníků, kdo zkusí třeba něco dohledat, aby to zafungovalo, tak můžu poprosit, tak ta slečna v červeném triku si bere muže z Pompejí. Případ číslo 2, když půjdete do Sixtínské kaple ve Vatikánu, tak tam najdete nehrná freska, že jo, renesanční od Michelangela, tak je tam obraz, tam celá řada ilustrací z Bible, na jedné té ilustraci má Bůh holou zadnici. Pravda nebo fikce? Tak je někdo, kdo se vezme vyobrazení Michelangela, jestli tam ten Bůh je takto vyobrazen, že skutečně vystrkuje na věřící křesťany a na samotného papeže mimochodem, protože to byla zakázka přímo od papeže. Tak je tady někdo, kdo mi ověří tento příběh, prosím. Někdo druhý. Tak super, moc děkuju. Případ číslo 3, to jsem psal v anotaci, v Evropě řádí gang mrožů, kteří potápí lodě, zejména v Irsku. Prostě jenom je sejme ty lodě. Jak nevidí volnou loď, tak ji prostě potopí. Pravda nebo fikce. Zase potřebuji ještě 3. dobrovolníka, ještě budu potřebovat 3, tak nebojte se, by to má ten účinek. Tak moc děkuju.
tak máme i odborníka na mroží gang. Jdeme na další kauzu. Tady je na fotografii, velmi raritní fotografii, zachycen Salvador Dalí, který s oblibou maloval Benátky, když se koupal v Benátkách, tak maloval. Takže pravda nebo fikce? Potřebuji odborníka na Dalího. Kdo mi tohle odhalí, nebo se na to nějakým způsobem teďka podívá. Prosím, prosím. Děkuju moc. Takže tam máme odborníka na Dalího, už budou jenom dvě. Případ číslo 5 se z doby covidu, kde se objevily fotografie zvěsti o tom, že tady jsou běluhy, že se prostě a delfíni, že se do Benátek díky tomu, že tam nebyli turisté, tak se tam vrátil podmorský život, včetně delfínů v kanálech. Pravda nebo fikce? Tak děkuju, Petro. Delfíni v Benátkách. A poslední je, existuje moderní Jonáš, což je člověk, který byl pozřen velrybou, ale přežil. Tak, poslední, pravda nebo fikce? Poslední dobrovolník. Tak super, Evo, děkuju. Tak Eva zjistí, teď to bude za knihovnu. Fake news check. Tak teďka necháme zhruba 2-3 minutky. Já o tom, abych vám ušetřil čas, tak vám prozradím ty věci, ale zatím to tady ještě takhle prolistuju pro ostatní. Bavíme se tady o teda nejnešťastnějším muži v Benátkách, ale v Pompejích. Potom tady máme Pána Boha, tak jak ho Pán Bůh stvořil, teda s tím vystrčenou, s tou holou zadnicí. Potom je tady mrož potápející lodě v Irsku, Dalí, který maloval tímto netypickým způsobem při plavání v moři, delfíni v benátských kanálech a nakonec moderní Jonáš, který byl pozřen verlibou keporkakem. Tuhle věc, když ji dělám pro školy, tak to má, těch případů mám víc. Teď jsem to tady zredukoval, abych vás tady neobtěžoval, ale je to třeba dneska pro studenty nejzábavnější část, že vlastně ten telefon s internetem mají všichni, tak to je vždycky zpozorní. A oni jsou ty věci, i potom s tím, až se budeme říkat ty pointy, tak jsou dost překvapivý a opět si člověk natrénuje to, co jsem tady říkal od počátku. Tak nechme ještě chviličku na ty rychlo. A to je podobný, když člověk dostane zprávu, tak jako taky nemáte dost často čas právě jakoby ty věci ověřovat, pátrat v tom mobilu, jak je malej, tak je to malej přístroj, člověk blbě vidí někdy. Mnohem lepší práci mají v médiích, pokud mají, anebo jsou některé týmy určené právě na ověřování a je dobré znát třeba některé zdroje vlastně týmu lidí, kteří vlastně se baví tím, že skutečně jakmile se objeví nějaké virální video, tak u něho podrobí jako nějaké přísné ten fast checking, double sourcing, takový to ověřování z dvou nezávislých zdrojů. A my se díky tomu aspoň můžeme potom třeba přečíst, jak to bylo, než tohle napáchá nějakou škodu. Tohle jsou všechno úsměvné věci. Tak. Jsou, anebo jsou potom, já vám potom ukážu ještě i svoje zdroje, je zahraniční. Ta ověřovna je taky, dneska jsou i vlastně jakoby jak webový, tak jsou potom ještě, o tom ještě budu mluvit, i třeba jenom na Facebooku jsou některý, který se baví, nebo se baví teďka jakoby napravováním citátů, o tom taky bude řeč, ještě vám to. Tak, půjdeme k tomu prvnímu případu, případ číslo 1. Já teďka už se nepamatuju, kdo je odborník, no, je jo, slečna v červeném, tak dostanete mikrofon, tak jestli jenom nám zkusíte říct, co jste vypátrala. No, je tady hodně článků, že podle první verze archeologů obrovský ten kus kámen, teda kus kamene trefil nešťastníka při pokusu o tom útěku s lávou decimovaných Pompejí. A, což zní dobře, jo? A pak je ale tady článek, že minulý týden ale archeologové oznámili, že našli mužovu lebku neporušenou, tím pádem to ruší. To je pravda. A jaký jste měla zdroj informací, kde jste našla tady tuhle? Tady to jsou novinky.cz, ale jakože zdroj informací z lidovky.cz potvrzuje, že se to teda stalo.
i dnes taky popisuje, že se to stalo. A jo, jo. Pak tady ještě ČT24 a spadla nějaká jména, který mu se špatně srazil hlavu. A tady zase popisují, že se to stalo. Jo, no. Já mám potom taky Snopes.com je vlastně úžasná web, který vlastně tímhle způsobem pracuje, že tam máte vždycky vlastně uvedený ty. I ten vývoj té fake news, ono to není mnohdy jako tak jednoznačný, ale řekla jste to správně. Je to věc, která není pravdivá, byť ta fotografie, ale vypadá šokantně, to uznejte sami jako člověk, který přežije výbuch v Pompeji a potom ho sejme zezadu nebo zepředu prostě letící kvádr, to zní fakt jako hodně hustě v uvozovkách, jako mluvou mladších a archeologové třeba měli úplně jiný názor už v době, kdy tuhle vykopávku udělali, protože čekali, že tu hlavu najdou, protože věděli, že ten kámen je prostě třeba z jiné epochy, nebo že ta postava, teďka neznám ty detaily, ale vlastně to bylo úplně k ničemu, protože tohle už jako jelo a to se sdílí, takže vlastně, ale tohle je nepravdivý příběh, je to vlastně, je to fake. Nebo respektive je to fake, není to vlastně to, co se říká, že to je kámen, který by zabil toho člověka. A ta lebka se fakt našla. Jestli můžu, ano. Jo. Jenomže je zajímavý, že, jako, že to je ze zpravodajů novinky.cz a tak podobně, čemu lidé věří, že jo. Ale jo, přesně, je to tak. A to je v té době, kdy vlastně se něco objeví, tak vlastně se to potom, ale to se děje dost často a opakuje se to. Takže jako jde to ještě vypátrat a potřeba nějaký dlouhodobější výzkum. Je to docela zajímavé ty věci vlastně nějakým způsobem ještě na ně nazírat. A je hrozně zajímavý právě, když je potom nějaký médium, které se snaží vypracovávat životopis těch fake news, tak je právě na tom pro novináře nebo lidi, kteří se tím zabývají, se v tom zapitovat a zjistit prostě opravdu, jako jak to v té. Ale teď znovu říkám, ta šokantnost toho obrázku prostě přehluší všechno, prostě to je wow. Jakože. Ten Bůh už je tady delší dobu namalovaný takhle, tak kde máme odborníka na Michelangela, prosím, tady slečna, tak jestli dostane mikrofon, tak jak, co jste zjistila o tom Bohu? No, upřímně nic moc, našla jsem dva články, které to jakože nějak zmiňují a oba jsou, no jedno je Seznam Medium, takže tam si nechci říct, že každý může napsat, co chce, ale je to taková veřejná jakože síť. A potom na dotyk.cz, což nevím, s tím nemám až takovou zkušenost a tam jsem to nedočetla. Ale vzhledem k tomu, že jsou to dva články a že jsou to takové, kterým úplně neznám, tak bych řekla, že je to prostě vtip. Tak on to, my jsme potřebovali toho Michelangela, kdybychom měli telefon, tak mu zavolat, jak to bylo, protože pochopitelně tady nás dělí propast, ale co nám může pomoct, je pokud znáte kontext. Vůbec slovo kontext je strašně důležité vlastně pro všechno. Pokud nejste moc znalí třeba dějin umění, tak víte o Sixtínské kapli, znáte jméno Michelangelo tak zhruba, ale vlastně strašně zajímavý vidět jako trochu o životopisu Michelangela. Michelangelo byl z největší pravděpodobností homosexuál, protože spousta třeba žen na těch freskách mají podobu nebo vzor byli muži. On se mstil nějakému papežovu, že tam, on tam maloval Charona, dával do toho pohany, bylo to fakt velmi kontroverzní dílo. Když ho kritizoval nějaký papežský vyslanec, který říkal, ať to smaže, tam bylo obrovské množství nahoty, tak on prostě ho jako poslal k šípku, papež se zastal Michelangela, on potom vzal portrét tohohle vyslance a namaloval ho tam vlastně v takovém, to do dneška na tom internetu také je, jak prostě ho kouše do přirození had. A tím se mu pomstil, že ta tvář byla v té době známá, že Michelangelo se s ním takhle jako vyrovnal, jako kritik, jako nezajímá, tady prostě dostaneš, budeš zvěčněnej. Dokonce to došlo do Tridentského koncilu, kde vlastně řešili, jestli to teda jako je namalované, jestli to odpovídá kanonu, protože tam fakt tý nahoty bylo hodně. Poenta byla taková, že on některé věci musel skutečně zamalovat. To řešili teďka i vlastně restaurátoři, kteří vlastně, když to opravovali, tak některé ty vrstvy vrátili tak, jak to Michelangelo původně zamýšlel. Ten Bůh nemá úplně holou zadnici, ale dost to vypovídá, že to možná bylo teďka v tom kontextu, co říkám, že to mohla být jedna z těch jeho věcí, která mohla mít další alegorický nebo symbolický náboj a potřebovali bychom toho Michelangela. Ale je důležitý znát aspoň trošku ten kontext, že to bylo fakt kontroverzní už za jeho života a máme o tom zdroje, tak potom ta pravděpodobnost, že tady něco bylo, co už nám třeba teďka uchází, ale každopádně jakoby ten Bůh, jakože je v této podobě, jakože se k vám staví zády, tak je to prostě jako hodně jako vlastně zvláštní, když použiju jako slušný slovo. Takže vlastně Michelangelo prostě tak to tvořil. No, znáte knížku Karla Schulze, Kamenná bolest, nebo ten nádherný film
o Michelangelovi, když to dělal, takže to je fantastický příběh, kontroverzní v té době, takže otazník. Každopádně ta fotografie takhle je pravdivá, až půjdete, on je problém, Angličani tomuhle říkají Easter egg, jinými slovy, ty umělci třeba i ve středověku, když se mstili radnici, že jim třeba nezaplatila třeba gáži za vykonanou sochařskou práci, to je třeba v Chentu nebo v Bruselu, tak máte dneska chrliče, který vystrkují zadek na radnici, že se jim pomstili, tak vy mi nezaplatíte prachy, tak já tady nahoře udělám něco, co vy z dola neuvidíte, ale pán Bůh to vidí, jak jste se mnou vyběhli. Máme, když jdete historii středověku, tak máte takovýto fozovka v kýpky a já myslím, že jeden je i v Brně, takový trošku sprostej kluk u Jakuba. Takže nemusíme daleko. Jsou tam jako takovýhle v ozovkách vtipy. Takže vlastně tady je taky něco, co se tam řešilo a je to poměrně zajímavý, protože to vypadá jako seriózní téma, stvoření a Bůh ví co. Je tady prostě takovýhle zobrazení. Tak moc děkuju. Já taky za kontext, děkuju. Tak mroži, jak to vypadá s mrožema? Tak potápí nebo nepotápí? Tak já jsem našel několik článků, které jsou si velmi podobné. Jsou převážně z iDnes. Pak mě to tady našlo novinky, aktuálně Lidovky, TN, prostě taková ta klasika. A v podstatě ty články říkají víceméně totéž. A když jsem si nějaký otevřel na Mátkově, tak já bych tomu i věřil, protože popsaný je to hezky a všechny články, jak jsem říkal, jako říkají totéž a žádný z nich to jakoby nespochybňuje. Tak za mě je tohle pravda. Je to pravda, tahle osoba, bytost, má jméno, jmenuje se Freja, je v Irsku a fakt si libuje v tom, že leze do lodí. Nepotápí je záměrně, že by měla takhle seznam a řekla tohodle ještě a tohodle, ale prostě jenom se tam dobře sluní, ale tím, že váží půl tuny, tak prostě ta loď jde jako většinou se tam prostě... Co je důležité ještě jenom k vaší rešerši, někdy je fajný třeba na YouTube a zadat vlastně na jakýkoliv zdroje videí, protože to video, pokud existuje a je tam něco natočeno, jak to dlouho ještě bude platit, teda nevím, protože umělá inteligence se snaží velmi rychle, ale pořád ještě platí to, že když máte kontext právě třeba jako z několika záběrů z mobilu i nekvalitní, tak vlastně v momentu, kdy to je natočeno a vy to vidíte, tak máte mnohem větší jistotu, než když je to jenom fotografie vytržená z kontextu, o tom dneska bude řeč. Ale Freja existuje v Irsku, fakt vlastně má jméno, je to hvězda. Až přijdete domů, podívejte se na YouTube, na Freju a když dáte Freja boat, tak prostě vám tam leze prostě různě a potápí bárky. Jinak je dobrý právě, kromě těch českých, ta další věc, kterou jsme tady teďka díky vám otevřeli, že vlastně je dobrý a to je zářný příklad, je Wikipedie česká, Wikipedie anglická. Wikipedie za mě, když jsme byli na výšce, tak to bylo sprostý slovo, když někdo citoval Wikipedii do své práce, protože ta česká měla strašnou úroveň. Anglická byla lepší, ale samozřejmě furt s rezervou. To platí vlastně obecně, je obrovská výhoda, pokud umíte anglicky a jdete si pro zdroje právě ten fast checking nebo double sourcing je třeba z médií, které mají pořád dneska ještě pověst někoho, kdo jako je BBC, který má tým, který se a vychovává i novináře, tak tam máte mnohem větší, ale i oni, o tom bude taky řeč, občas udělají chybu, ale ne třeba tolik jako, nevím, jako teďka se nechci dotknout, nebudu jmenovat žádný zdroj, abyste jich řekl dost. Tak děkuju za... Děkuji za váš výzkum. Jdeme na Dalího. Dalího měl někdo tady? Jo, pán vedle. Tak co jste zjistil? Jo, já jsem teda hledal nějaká klíčová slova, třeba Dalí malující v moři, nebo maloval Dalí v moři. A co mi z toho vyšlo, tak první výsledky, které jsem tam našel, tak byly jenom obrázky s mořem od Dalího. Mm-hmm. A když jsem hledal teda třeba dál něco, co by mělo nějaký ten kontext, tak jsem se potom dostával třeba na nějaký web jako obrázkový svět CZ, kde jsou třeba nějaké popisy těch jeho obrázků. Myslím, že tam je 5 surrealistických zajímavostí je tam. Ale žádná z nich teda neobsahuje tady tohle, dal jste tam Benátky nebo Venice jako vyhledávací slovo? To jsem tam teda nedal, no. To by vám, ale to nevadí. Moc děkuju za to, že jste aspoň jste řekl důležitou věc, že Dalí je surrealista, pokud znáte opět kontext, tak víte, že Dalí byl velký pábitel, který miloval nejen svoji práci, ale ještě rád pro něj by byla dnešní doba Instagramu úplně jak dělaná, protože prostě on
měl obrovskou řadu škálu miláčků. Ocelota měl mravence, se kterým se tady fotil, jak vystupuje v pařížském metru. Ovšem ten mravenečník, já jsem řekl mravence, mravenečník nebyl jeho, on se jenom vypůjčil, vznikla fotka, ta byla v novinách, o něm se říkalo, že Dalí má mravenečníka, vůbec ho neměl doma. Prostě jenom rád jakoby hýřil vody a teďka se o něm bavilo, teda ten Dalí, co se to dovoluje, jakože má mravenečníka, prostě byl takováhle osoba. Proto tahle fotka, tady je důležitý, že mu vůbec není vidět do obličeje. Tady je stín, který trošku vypadá jako ten knír, on trochu ty vlasy má jakože Dalí, ale když si dáte Venice a když si dáte Dalí a dáte si třeba potom to Snopes.com, tak vám vyleze, že tohle je úplně jiný malíř, který do dneška žije. Jmenuje se myslím Kristýny, je to z roku 1991. Je to archivní fotka, to je další důvod, proč je hůř čitelná. Ten malíř italský skutečně maluje Benátky, takže prostě plavé, je to pravda, není to Dalí. Ale co je vtipný, já jsem tuhle fotografii poprvé viděl, my jsme spolupracovali s italským kulturním institutem, což jsou vlastně jakoby lidi, kteří jsou, jakoby měli fast checkovat ty informace. A i tady vlastně oni sdíleli nějaký obsah od někoho a brali to vlastně jako, že to je ověřený, ale nebylo to, mě to nedalo, jak jsem se na to podíval. A vlastně jsem tomu skoro věřil taky. A mě to nenapadlo na tu chvíli, protože jsem viděl, že ten Dalí byl trošku bláznivý, jak jsem si říkal, že tohle další jenom díl skládánky jeho rozsochatý vlastně osobnosti. Ale v tomto případu, jako na rozdíl toho Michelangela, to prostě pravda nebyla. Ten malíř má své konkrétní jméno, ale Dalí to není. Není tam vidět do obliče, takže vlastně opět by měl být člověk skeptický. Tak moc děkuju za vaši rešerši. Jdeme na předposlední. Petra má ty delfíny. Jo. Ještě poprosím mikrofon. Pokud se jedná o rok 2020, protože poznámek o delfínech je tam víc, tak většina těch zpráv, co jsem našla, tak už to jsou ty dementující zprávy. Takže to pravda není, ale zároveň je tam řečeno, že to je v podstatě taková ta zpráva, která měla asi v době koronaviru působit pozitivně, jakože se prostě aspoň něco pozitivního v rámci toho strašného, co se dělo, tak že se prostě trošku ta planeta vyčistila, tak i ty delfíni dopluli do Benátek, ale pravda to není. Ale je zajímavý, že první článek, který mi tam vypadl, byl z iRozhlasu, který to potom následně asi 3 dny poté to dementoval, že to pravda nebyla, ty delfíny byly natočeny někde na Sardinii. Je to tak, jak říkáš, ano, tam je, že to si řekla, co si řekla jako první informace, tady doporučuji znovu, já vám to potom ještě ukážu, Snopes.com, že ty tam tu kauzu mají celou a mají tam chronologicky. Tadle fotografie, která je tady, tak to je opravdu jakoby fake, že tady jsou delfíni a tam také tam vyfotografovaný nebyly, protože do kanálu nezaplojí to, Petra má pravdu. Byla to koláž jakoby nějakých jiných moří, potom se mluvilo, že tam připluli labutě. Pravda byla, že ta voda byla čistá. Pravda je to, co jsi řekla, a strašně důležitý opět kontext, že v době, kdy byl koronavirus, kde jsme to měli všichni plný brejle a těch negativních zpráv z počtu nakažených každému lezli krkem, tak tohle bylo prostě najednou taky úžasný podhoubí pro šíření téhle pozitivní zprávy a jako ona nenadělala moc škody, protože prostě jsme si všimli ve svém okolí, že prostě tam, kam lidi nelezli, tak tam občas bylo líp. Že? Všechny města měly, jste si užili Brno, já Prahu, tam jako nebyli žádný turisti a bylo to taky hezký na focení. Musím to říkat, moc jako lidi jsou fajn, ale jako mělo to tenhle benefit. U tohohle ale potom zajímavý, že krátce po té, co to bylo potvrzeno jako fake news, tak se ty delfíni tam fakt přiblížili. A teďka oni tam už jakoby řeší, jestli to byl ostrov Murano nebo jaký, protože samozřejmě jde furt o to, že nejvíc lákavý, když máte Ponterial, to tady vzadu a oni jdou fakt tím kanálem, což je hloupost. Ale k Benátkám se přiblížili. Delfín v Jadranu, pokud jezdíte do Chorvatska na chorvatský dalmácký ostrovy, tak není nic neobvyklého, takže vlastně jako je to jejich doména. Ale tohle je, i na tom Snopes to má zelený a červený znamení, což znamená, že to je polopravda. To je další termín, který je strašně důležitý, že někdy ty věci jsou vlastně jakoby tak jako na dvě strany rozkročený, v něčem to je pravda, v něčem ne, jak se tam něco přidá, nebo o něčem se mluví, co má prostě jako lepší, co si prostě jako má lepší živnou půdu. Takže tohle je krásný příklad toho, že vlastně ještě ty delfíni to nakonec jako by sami trošku jako celý zamotali, protože tam nakonec dopluli. Takže tady to byla, ale v té době, kdy se to šířilo, to bylo fake news. Tak a jak to dopadlo, kde máme odborníka posledního na Kepor, jo, Evu. Jak to bylo? Jonáš, existuje nebo neexistuje? Já si myslím, že ne, podle toho, co jsem zjistila. Na druhou stranu bych mu možná věřila, jako podle toho, co jsem se dozvěděla od těch odborníků, tak do té tlamy by se nějak vešel, ale spolknout ho rozhodně nemohla. Já jsem teda vyloučila nějak češtinu z vyhledávání, jsem si říkala, že to kolem mě nějak vůbec nešlo,
tak jsem vyzkoušela hned, ale když jsem dala jenom man eaten by a whale nebo něco takového, tak v podstatě asi z těch prvních odkazů bych si domyslela, že to pravda je. A až když jsem napsala, jestli to pravda je, tak se vynořily články, jako rozhovory s odborníky a teď dokonce na poslední chvilku se mi tam vynořil článek National Geographic a vlastně ten předchozí, tam byla nějaká doktorka, která se přímo zabývala vlastně anatomí srovnávací a ta popisovala, že vlastně ten krk je tak úzký, že vlastně člověk by tam neprošel a vlastně ani vodu nepolíká slanou, protože by si ničila v podstatě... Má ty kostice, jasně. No, takže za mě maximálně do té tlamy se mohl dostat. No. Vy jste to řekla velmi správně, což teda jakoby je vlastně dobrý. Na druhou stranu, když se vžijete do té role toho chudáka potápeče, to byl profesionální lovec humrů. On vlastně tam byla, myslím, že jeho sestra nebo manželka na té lodi, takže tam byli tři svědci, kdy on skutečně plaval jako v moři mezi rybama. A najednou prostě ten keporka, jak loví, se ty ryby nažene a potom jde prostě tou tlamou otevřenou nahoru. Takže opravdu se stalo s největší pravděpodobností, on proto skončil jakoby na tom, že vlastně na asi 10 vteřin se nad ním zavřela prostě obloha. A on byl v tom prostoru mezi kosticema a mezi prostě tmou. Samozřejmě ten keporka, jak jsem byl v 10 vteřinách, zjistil, že tohle prostě jako neprojde, že to není nic dobrýho, tak ho prostě vyplivl. Že prostě vyvrhl ho ven. Ale ten šok jako musel být strašný, protože pochopitelně tohle si říkejte, když se nad váma zavře voda, že má kostice, že neprojdete. Že jo, prostě. Ale nebyl to Jonáš, teda, že by tam žil, to se říkalo v 19. století, nějaká, to byly fake news, ještě horší. Tam byl námořník, který ho polkl vorváň, oni potom tu velrybu ulovili na jiné části oceánu, vypárali a našli tam chlapa, který ještě žil, jenom hrozně smrděl po tím žaludku a prostě žil a teďka rozhovory s ním byly. Takže to byly fakt fake news jako pravý. Tohle je vlastně pravda, jak to řekla Eva, a ono záleží na tom, na té definici, že řekneme polkla verliba, ale jde o to jenom, jako, že se dostala jako někde mezi. Takže opět jde o tom, jak to definujeme, jaký bude headline. Většinou ty headliny jsou hned na tom, že jdou po tom šoku, protože potřebují, jak jsem ukazoval, tu záplavu těch ikon. Oni dneska potřebují vaše klikání a teprve potom můžete přemýšlet, ale ta pozornost je právě někdy na úkor té věrohodnosti. Skvělý, tak tohle byl úplně úžasný. Děkuju všem, byli jste skvělý tým. Tak půjdeme dál, teďka budu se chvilku mluvit, jak dál poznat fake news. Tady nechám. Tak ten smích mě dělá radost, protože pochopitelně tohle je nadsázka. Myslím, že tohle vzniklo i na půdě Masarykovy univerzity, protože ta původní citace byla nevěřte všemu, co je na internetu. To se objevilo jako fake news s Masarykem. Málo komu, nebo teda takhle, hodně lidem dojde, že to je hloupost, ale jsou lidi, kteří prostě řeknou, ty už to Masaryk říkal. Proto ta Masarykova univerzita šla do kontra prostě další fake news, že tam dodali tohle, když je u toho něčí fotka, aby teda jakoby dementovali to, že vlastně prostě o Masaryka se dneska opírá kde kdo. Tak to je věc, kterou jste poznali. Co je tady? Co tam je? Ještě tam je něco, co je ještě víc průkazný, že to je tam měsíc. Je tady z měsíce se koukáme. A tohle je digitální koláž, takže tu vlajku nevím, odkud vzali. Tohle není nějakoby, on je tam naklonovaný i ten je to z internetu. Existují vlastně různé stránky, kde máte dneska třeba jakoby uměle vytvořený, to je docela zajímavý jako na pozornost, na trénink. Jsou to vlastně jako většinou třeba nějaké digitální obrázky, kde jsou nějaké nelogické věci, vy se na to díváte a můžete prostě si měřit, jak rychle najdete prostě logický, jak se tomu říká, souvislost, já jsem chtěl říct slovo fuck up, ale teďka mi napadl český ekvivalent, takže vlastně to je věc, která nějakým způsobem tady přesně jakoby je z tohohle žánru. Další věc, kterou jsem teďka zaregistroval, a protože mám rád starou pravou a historii, hodně se jí věnuju, tak mě tohle mě praštilo fakt do očí. Je tam mimochodem popisek Pražský hrad v době, kdy bylo sněhu dost a Vltava ještě zamrzala. Jo, to byly tenkrát časy. Černobílá fotografie. Tady zase potřebujete kontext.
abyste měli Prahu jakoby nachozenou, nebo minimálně aspoň jakoby to základní rozložení Karlův most a Pražský hrad, a že tady chybí, je tam divný to, že prostě takováhle tenhle břeh vůbec neexistuje. Je to umělou inteligencí vytvořený obraz, který dostal prompt, aby byl prostě jako se tvářil jako fotografie, takže spousta lidí říkali, ježiš, to bylo dobře, jak zamrzala Vltava, teďka se na to díváte, tady vůbec není Vltava, tady nějaký park, tak kdyby se ta Vltava prostě vylila, chybí tam Malostranský, Mostecký věže, prostě je to celý vlastně divný, ale nemusí být všichni samozřejmě odborníci na geografii Prahy, takže prostě svý se to našlo a to už jsme teďka teda hodně aktuální. Jako vtip vzniklo tohle. Možná znáte Leonardo popisek, většinou, když na to najdete, tak tam Leonardo a Mona Lisa focenou v roce 1504. Což je vlastně jakoby úsměvný, protože tady opět jako nějaký umělec vytvořil portrét, teda jako kdyby prostě po malbě prostě Leonardo a Gioconda prostě si sedli, udělali si selfiečko spolu. Vypadá to vlastně extrémně věrohodně, ale je to pochopitelně, nebo teď na Instagramu, je to pochopitelně fake. Stejně jako když se v roce 2009, a teďka to tady nefunguje, se to jo, už se to, a chvilku jo, chvilku ne. To zkusím ještě jednou. Tak to nechce. Má se to hejbe. Nevím, proč teďka... No. Pokud to znáte, tak vlastně ten termín deepfake video znamená, že vlastně jako můžete do aplikací nalejt různé tváře. Většinou se tím dělají to třeba i MyHeritage, že vám dokáže rozpohybovat pradědečka prostě jako pro filmy. Dneska je to nevěřitelně, to dělá jako logaritmem, načte. Tady tohle ještě je hodně jako vidět, že to je jako, ale to rok 2019, dneska máme 2023. Teď se tady objevuje takový ty různý videa politiků, že už někdo Elon Musk a takový ty, na který jsou lidi hákliví na internetu, takže vždycky všichni spozorní na Monu Lisu, pochopitelně zase každý řekne, tak to je blbost, že jo, protože prostě za ní nebyla kamera, ale existuje to. Teďka tady mám ještě jednu věc, kterou vám pustím samostatně, protože potřebuju zvuk, doufám, že půjde. A jestli mi odhalíte, to je z Instagramu. No a je to hlavně gepard a potom je to jaguár, správně. Ano, tady se poznají se lidi, kteří mají výhodu, když jezdí fotit do zvířata, ale většina lidí prostě možná ze školy ví, že jsou různé druhy šelem, mám to tady ještě ukážu v té prezentaci. Lidi to sdíleli, jak je to prostě ještě na nějakém serveru milionáři, nebo bilionáři, já nevím, co to tam bylo za... Teď to musím zpátky, hned vám to ještě ukážu. Tak sometimes a king, jako jste tam viděli v angličtině, že se tam teda jako pije tady gepard, toho poznáte podle těch teček, tady to zvětším, že mají, každý má jiný vlastně to tečkování. Jaguar ještě notabene žije v Jižní Americe, gepard je v Africe, tady to jsou zvířata, které se vůbec nemůžou nikdy potkat a tady jsou v jednom videu a je to příběh. Ale tváří se to teda jako, že to je jedna situace nastřižená a dokonce ještě Jano má dobrý postřeh, že toho krokodýla už málo kdo řeší a kajmana. To už je. U toho jaguára ještě možná by se našli, ale tohle je prostě věc, která také je vlastně sfingovaná. Otázka, jak moc to vadí, tady to je prostě pro nějaký milionáře. Mě tady připomenu tady ještě na tu otázku, jak řešit fake news, je taková krásná anekdota. Oni teda Češi z toho udělali vtip, já ho tady celý říkat nebudu, protože jak jinak, když to dělají Češi, jak jinak může končit, ale ta poenta se jmenuje pravidlo tří sít, které vypráví o Sokratovi. Já to přečtu, staří Řekové věděli, že si Sokrates velmi váží znalostí. Jednou ho potkal jeden jeho známý a povídá. Jestli pak víš, Sokrate, co jsem se zrovna dozvěděl o tvém příteli? Počkej chvilku, řekl Sokrates. Než mi cokoliv řekneš, rád bych tě podrobil zkoušce. Říká se jí zkouška tří sít. Ten řekne tří sít. Ano, přesně tak, pokračoval Sokrates. Než mi začneš vyprávět o mém příteli, možná bude dobré na chvilku zkusit prosít to, co mi řekneš. První síto se jmenuje pravda. Máš naprostou jistotu, že to, co mi chceš říct, je pravda? Ne, odpověděl, vlastně jen jsem to slyšel. Dobře, takže ty opravdu nevíš, jestli je to pravda nebo ne. Teď vyzkoušíme druhé síto. To síto se jmenuje dobro. Chceš mi o mém příteli říct něco dobrého? No ne, Sokrate, právě naopak.
Takže mi o něm chceš říct něco špatného a nejsi si jist, jestli je to pravda. Ještě pořád můžeš zkouškou projít, protože zbývá ještě jedno síto. Síto jménem užitečnost. Je mi to, co mi chceš říct o mém příteli, užitečné. Ne, Sokrate, moc ne. Dobrá, uzavřel Sokrates. To, co mi chceš říct, není ani pravdivé, ani dobré a dokonce ani užitečné. Tak proč bys mi to měl vlastně vyprávět? To je krásná anekdota, my pochopitelně vůbec nevíme, jestli to Sokrates řekl. Češi tomu dali ještě, to se najděte na internetu, co tam dodali Češi, takový jakože vlastně ta poenta. Ale mně se líbí vlastně, jakoby, je to ta anekdota, která je teda hodně stará, tak vlastně má v sobě opravdu jako reální pravidlo, to, co by člověk normálně měl mít, ale vzpomeňte si na ten obraz těch drben z úvodu té přednášky a rozhodně se to nikdo neřídí. Jak dál poznat, že jsme manipulováni? Tady je další věc, která se extrémně šířila internetem v roku 2011, kdy prostě tady Jim Romanesco na Twitteru napsal Alexu Garciovi z Chicago Tribune, hej, jako to už fakt jako si nedáváte tu práci s Photoshopem, aby se to pořádně vyretušovali. Že jako naboural vlastně nebo kredibilitu toho média Chicago Tribune, což je poměrně jako velmi seriózní médium. No a ten Alex Garcia, do dneška tady je zdroj, můžete si to dohledat, newsblog Chicago Tribune, nechali to tam jako v historii, tak, protože ta fotka se rozšířila a spousta lidí, která má ráda prostě různý jako povídačky, tak asi říkat, jo, to je tým prostě Obamy, který tam zapomněl vyretušovat, tak asi jako víc to hleda, jako hlídají, že jo, protože ty kauzy se děly, prostě tam mají pět rukou. Tak ten Garcia potom měl co dělat, protože vlastně mu to hodně poškodilo pověst, tak on nakonec díky tomu, že to byla digitální doba, tak měl k dispozici ne sice video, ale celou řadu vlastně fotek předtím a potom. Já vám je promítnu, jak to bylo. A ona za Michelle Obamou je její maminka, která tam dala vlastně předtím ruku. Takže vlastně to je jenom opravdu, když to teďka vrátím, tak ona není jenom vidět, prostě v zákrytu, jenom tam ta ruka. Ale automaticky tisícům lidí už měli jasno, že prostě to je Photoshop a prostě jak to tam vlastně ty amíci, jak to tam jako, to je prostě neuvěřitelný příběh. Ale vlastně pro toho fotografa to bylo těžko, prostě jak na tohle vypustíte, tak prostě oni, málo kdo si našel tu práci, že by hledal, jako teda jestli se obhajoval, případně se obhájil, málo kdo řešil tu a už si to žilo vlastním způsobem, životem. Takže vlastně jenom tady Obama ani Michelle nemají pět rukou, to byla její matka. Francouzský politik, a myslím, že to byl člen parlamentu, Eric Worth, ten na svém Twitteru, myslím, dal tento obrázek s komentářem Always on the front foot. A byla tam fotka, takhle, jako on je prostě v horolezeckém, taková dramatická. Jako politik, který leze jako na čerstvý vzduch a dělá něco pro své zdraví, ještě nebezpečnou práci, je vždycky takový jako víc sexy. Ta fotka ale byla na internetu s větším kontextem. Je tam zakroužkováno něco, co jí prozradilo, že to prostě trošku zapomněl se dívat na okraji těch fotografií. On ji publikoval a lidé si to všimli, protože lidé si rádi prohlíží fotografie a ta fotka ve skutečnosti má vypadat takto, že se vlastně převrátí jenom o 90 stupňů. On leží na všech čtyřech, on nešplhá, tam vzadu jsou a stojí lidi. A jenom natáhl lano a tady to vypadá, jak kdyby prostě lezl na kolmí stěně, ale on leze po čtyřech, jak kdyby to byl křeček, byl pes. Takže a jenom díky tomu, když už tohle uděláte, ale necháte tam prostě v rohu lidi, tak si prostě zaplať pámu teda za to, že se na to aspoň přišlo. Ty příklady z minulosti, kdy se různě fingovalo, je celá řada na manipulaci. Mám úplně jinou přednášku, i workshop fotografický, jedno místo, dva pohledy se to jmenuje, tak tady jenom pár takových příkladů. Když byl odsouzen herec O.J. Simpson, tak vyšly Newsweek i Time v jednu dobu, to bylo štěstí. Na stáncích byli, ten herec byl vyfocený, protože byl obviněn z vraždy, tak byl vlastně jakoby zobrazen na titulních stranách a Time tu fotografii trošku přitáhl, aby vypadal jako větší vlastně ničema. Takže to byla manipulace, jiná manipulace byla jeden člověk z agentury Reuters, když byla válka Izraele s Hezbollahem, ale to byla ta starší, tak tady vidíte, vypustil fotografii a byl to Reuters, upozorňuji, a i sami vidíte nahoře na té fotografii, tam jsou stopy po klonovačním razítku. Tam jsou, tady vám to ukážu, tam je nahoře, jsou vidět takový jako kolečka, to znamená, že on to někdo naklonoval ve Photoshopu a snažil se tam vlastně zdramatizovat jakoby ten dým, aby byl prostě jakoby dramatičtější. Takže další věc, která byla odhalena, IKEA, taky velká kauza, když dávali do arabského světa katalog, tak vyretušovali ženy, nezakrytý tam nemohly být, takže vlastně zase si toho někdo všiml, kdo se rád všímá detailů.
upozornil na to. Můj oblíbený případ je z roku 2004 a je to spojený s prestižním National Geographicem. Je to velká výjimka, ale jenom doklad toho, vlastně, co se může stát. To byl případ, kdy francouzský fotograf Gilles Nicolet došel do redakce a říkal, že má vlastně úžasné téma, tradiční lov barabajgů, tanzanského lidu, který měli údajně v té době ještě tradičními způsoby lovit pomocí oštěpu slony. Ukazoval fotky, všichni řekli, že to je skvělý, takže to vyšlo na titulní straně a to vydání doma mám. No a vlastně po týdnu, co ten magazín byl venku, tak začaly do redakce chodit maily zvědavé, proč na straně 78 až 79, kde byla tato obrovská fotografie a nápis, teda barabajgové nesou klis z čerstvě uloveného slona nebo něco v tomto smyslu. Takže vlastně v této části, to tady trošku je vidět, ale je to líp vidět vlastně v tom National Geographicu, tady jsou vlastně, tady je vyryto evidenční číslo a ty kly byly zapůjčeny z Tanzánského muzea přírodní historie. Takže celý to bylo vlastně jako jenom naaranžovaný. Ty barabajgové vůbec takhle nežijou a jenom prostě udělal reportáž a vlastně to sfingoval, byl skutečně režisér. A prozradil ho jenom vlastní digitální přístroj, který měl obrovský rozlišení a to, že ty lidi si National Geographic koupil proto, aby si prohlíželi ty nádherné fotografie opravdu do velkých detailů. A toho prozradilo. To, že to bylo vyryto, tak to prostě on přehlídl v tom sluníčku, ale já to mám a tam to fakt je. To si klidně vyfojte, podívejte se do knihovny, možná tady National Geographic bude z roku 2004 a je to neuvěřitelný. Už se nezafotil do National Geographicu. Zajímavě, dlouho byla na National Geographicu vlastně odpověď šéf editora a teďka, když jsem se díval dneska, tak už tam není. Takže moc se o tom vlastně nemluví, což jako dává logiku a je to jenom v pár zdrojích, takže vlastně, ale ta kauza mně přijde hodně důležitá, jakože proběhla a není tak známá. Mnohem zábavnější, já mám tím, že jsme natáčeli hodně v Africe, mám rád zvířata, tak jsem vlastně i na FAMU se věnoval právě té manipulaci těm příběhům, že ty jsou neuvěřitelné. Když si položíte otázku, jak lidi dokážou prostě ty fotografové pro to, aby vyhráli, co udělali. Tohle to byl španělský fotograf Rodriguez, který vyhrál prestižní cenu British Wildlife Photographer of the Year v roce 2009. Je to dramatická fotografie, kde vlk přeskakuje ohradu. Dáte mi zapravdu, že to vypadá dramaticky, prostě skoro v noci, blíží se ke stádu, tak je to takový ten půd toho obrana toho stáda, prostě takový strach. No a když to vyhrál, tak to bylo na titulní straně magazínu a já nevím, kde to všude otiskovali a najednou se ozvali ze Španělska, z jedné farmy, kde jsou ochočení vlci a oni říkali, jo, tady vlastně Rodriguez byl a vzniklo to z toho důvodu, že vlastně etologové, kteří tu fotku viděli, tak ty první rozvířili debatu, protože řekli, hele, je to hrozně hezký, ale je na tom něco divného. A on ten kolega říkal, no a co, no je to divný to, že vlastně ten vlk, pokud znali to chování, pokud někde protáhne hlavu, tak se protáhne, ale rozhodně neskáče takhle dramaturgicky, by ztrácel energii. On když tady prostrčí hlavu, tak se tady protáhne, prosmíkne, nikdy by nedělal jako něco, co vypadá velmi jakoby prostě fotogenicky. A tím se rozvířila debata, protože lidi říkali, ne, tak jako možný to je. A tím, jak se to dostalo do médií, ta debata, to zpochybnění, tak se potom ozvala ta farma, která řekla, no ale on tady fakt byl a pak mu dával tam zpátky, dával mu nějaký granule a prostě ten vlk. Problém byl ten, že byl vlastně do té soutěže přihlášeno jako divoký zvíře, ale vlastně divoký zvíře to vůbec nebylo. A můj nejoblíbenější případ, taková triáda jenom, to je prostě taky neuvěřitelný. A jaká obrovská náhoda tohle odhalila. Tohle je taky snímek, který vlastně vyhrál fotografii roku. Už jsem vám to prozradil, jsem se uklikl, kde prostě tady ty hvězdy a tady termitiště a mravenečník. No a oni tak na to koukali a všichni říkali, wow, to je fakt super, ten Cabral to vyfotil, to je nevěřitelně, a to byl myslím, že Ital. A nějaký starý, myslím, že brazilský ranger říkal, ta fotografie přijde hrozně povědomá, nevím čím. Kde mu to vrtalo hlavou a potom řekl, no jo, on, když jsem byl mladý a pracoval jsem v tom parku, tak my jsme takovýhleho vycpanýho mravenečníka v podobný poze měli u vjezdu do parku, on zmizel, někde prostě ho měl někdo v garáži. No a našli tu fotografii v archivu. A dali si potom práci, že prostě podle toho, jak tučňáka zebra, jak mají všichni ty znamínka, tak oni fakt jako doložili, a nebylo to úplně jednoduchý, doložili prostě, že on vyfotil, prostě to vrátím, tohle je vycpaný mravenečník, to muselo být focení. Ale aspoň se nerozmazal, no, držel.
Tak blížíme se k závěrům, takových pár rad, ale nerad. Rad, nerad. Pravda, nepravda, jak říkal Werich, boj s lidskou hloupostí je boj, který nikdy nemůžeme vyhrát, ale který nikdy nesmíme vzdát. To se mi hodně líbí, protože to trošku vystihuje to, co já cítím, že vlastně to je jediná možnost jako mít neustále to kritické uvažování. Ještě jako jiný příměr, který mám, je vlastně, když pokud jste řidiči, tak existuje pojem defenzivní jízda, který je odpovědí na to, že máte strach. Dneska pochopitelně máte, jedete na hlavní, máte přednost, ale ví to ten, kdo přijíždí prostě z vedlejší. Takže vlastně jako jedna z těch věcí je neustále prostě očekávat, že vám tu přednost nikdo nedá. Je to vlastně jediná věc, kterou vy můžete udělat a pojistit trošku svoji bezpečnost, a dá se to stáhnout i na svět médií, svět sociálních sítí. Neustále očekávat, že vlastně to, co k vám přichází, prostě může být prostě nepravda, nebo to může být i myšleno jako napůl, nemusí to být schválně. Máme dezinformace, máme i mezinformace, jsou to věci, které nějakým způsobem může někdo papouškovat, aniž by věděl, že šíří, nemusí je nutně vyrábět. Tohle skočím, to je taková krásná, nebo to ještě řeknu ve zkratce, jenom to je taky krásný příběh Stephena Hawkinga, který zachytil tuhle debatu na nějaké přednášce NASA, kde se bavilo tam učení lidé, astrofyzikové prostě přednášeli o moderních poznacích z vesmíru. A byla tam nějaká stará dáma a ta tomu úžasnému věci oznámila, že vše, co dosud on uváděl, je naprostý nesmysl. A ona řekla, je nadmíru jasné, že Země je plochá a stojí na krunýři velké želvy. A řekla to s naprostou jako vážností. A ten člověk ji nechtěl hned jakoby prostě spražit, tak ještě ze slušnosti řekl, ale pokud je vaše teorie, paní, správná, tak nezbývá, než se vás zeptat, na čem ta želva stojí. A ta dáma suverénně prohlásila, že želva stojí na krunýři jiné, mnohem větší želvy. Padl druhý dotaz, na čem že to tedy stojí ta druhá želva. A ona mu řekla, pane, vy jste velice chytrý muž, ale to řešit nemusíte, protože jsou tam samé želvy až dolů. A vlastně to anekdota opět, která vlastně, pokud někdy jste narazili na člověka, kterému nevysvětlíte, že prostě se třeba mýlí, tak na něj nebuďte zlí, pohlaďte ho, prostě někdo to prostě tak má tam ty želvy až dolů. Je potřeba jenom si uvědomit, že ty lidi tady někdy občas jako takovýhle jsou a je dobrý s nima být v kontaktu a snažit se prostě jako postupně nějakým způsobem třeba přesvědčit, že tam ty želvy fakt nejsou. Ale já... to myslím, že nepřijdou, to je ta poenta, to nepřijdou. No jasně. Ale oni tady byli vždycky, jako to je, taky to není nic jiného. Já jenom na konci takové završení toho, co jsem tady říkal, určitě znáte George Orwella, jeho knihu Rok 1984 a potom možná míň známou knihu od Huxleyho Brave New World, Nový statečný svět. Oni jsou velmi obdobné, jsou to dystopie, jsou to romány. Orwell je o tom komunismu, kdy vlastně máte cenzuru a kdy se k vám ty informace nedostanou. Mnohem zajímavější mě přijde, protože Orwell byl platný, když jsme tady měli komunismus, kdy opravdu jako je problém v tom, že ta vláda k vám nepustí informace. My jsme se tohohle problému zbavili, ale máme tady nový problém, který ten Huxley geniálně předpověděl, protože ta knížka je taky stará. Krásně to vystihl Neil Postman, autor knihy Ubavit se k smrti. Orwell se bál těch, kdo zakazují knihy, Huxley se bál toho, že nebude důvod knihy zakazovat, protože nebude nikdo, kdo by je chtěl číst. Orwell se bál těch, kdo nás chtějí zbavit informací. Huxley se bál těch, kdo nám nabídnou informací příliš mnoho a zatlačí nás do pasivity a egoismu. Orwell se bál, že před námi skryjí pravdu, Huxley se obával, že pravda zmizí v moři nepodstatného. To mě úplně děsí, přiznám se, když znáte Yuvala Noah Harariho, tak vlastně tohle je tak vlastně geniální a myslím si, že to je hodně pravdivý, aniž by to možná někdo chtěl, ale jenom je to věc, která je prostě jakoby byprodukt naší doby. Znáte to sami, když zapnete internet a Facebook, jak se na vás navalí, kolik máte fotek v mobilu. Jak to mám teďka, jsem se díval 620 tisíc a to se to snažím třídit a dělám to velmi zodpovědně. Ale kolik informací prostě máme kolem sebe, který možná generace po nás si řeknou, ty lidi byli blázni, prostě oni měli prostě v mobilu 100 000 fotek, na to se v životě nikdo nepodíval. Prostě jako je to věc, která je trošku děsivá, takže ta sebereflexe, kterou jsem se tady snažil dneska předat, ale nikoho do ničeho nenutím, protože to je věc, která věřím, může jít jenom ze zdola, aby jsme si na všechny strany tímhle byli, a máme tu čest, že to tady ještě můžeme říkat, jsme ve státě, kde tohle můžeme říkat. Z toho mám taky velkou radost, když to znám z vyprávění.
Co se málem nevešlo, poslední dvě takové anekdoty, protože jsme se bavili o lži, o pravdě a o takových jako těch vážných věcech. Pokud znáte sochu Mojžíše od Michelangela, tak vlastně, co má na hlavě? Má rohy jako čert. Co tam dělají ty rohy? To je biblická postava. Byl Michelangelo čert? Proč tam má rohy? Vzniklo to omylem, když mniši opisovali Bible a biblické knihy, křesťanské knihy v těch šerech těch klášterů, tak v latině se psalo, že Mojžíš se z toho syna vrátil kornáta, jakože zářil. A ten jeden, prostě jak byl unavený, pravděpodobně, tak napsal místo kornáta kornuta, což znamená rohatej. Že se vrátil z toho syna prostě s rohama. Prostě mu dali paroží a od té doby i prostě všichni v renesanci, ale máme rohatýho Mojžíše všude ještě u nás i jako v České republice. Všude je zobrazovaný, je to emblem, který vlastně ale vznikl. A je to vlastně už dneska umělecká licence. A to samé, jak říkáme, zelený čtvrtek, my v Čechách, tak víte, co to znamená, proč máme zelený čtvrtek o Velikonocích. To nemá se zelenou vůbec nic společného, protože to je z německého slova grünen neboli lkát. Takže to je věc, kterou my jsme si prostě tam dali, protože jako zelený čtvrtek zní hezky na jaře a všechno je zelený, tak prostě proč ne zelený čtvrtek, ale pokud znáte, co se dělo jako s Ježíšem a s apoštoly, tak ten čtvrtek, kdy on mil nohy těm nuzným a vlastně vzájemně tam, jak to tam prostě, jak je to v Bibli dáno, tak to se zelení nemá vůbec nic společného ani se salátem, ale když zbaštíme něco zeleného, tak je to jedině dobře. Tak na závěr poslední tři slajdy, já se rozloučím jedním mým oblíbeným citátem, já mám citáty rád. Tenhle, který je pravdivý, říká, poté, co se jedny pravdy změní ve lži a lži promění v pravdy, občané se ve většině případů přikloní k většině. Na tím chvilku přemýšlejte, taky geniální Grešicová, to je, myslím, že Chorvatka. Jinak, proč říkám, že je pravdivý, protože ten Einstein, který jsem vám tady citoval na začátku, měli byste si to ověřit, tak když jsem si to ověřoval, tak on to Einstein pravděpodobně neřekl o té lidské hlouposti. Padlo to v nějaké knize Astrofyzika, on tam Einstein jenom jako dodal, že by to možná řekl on, ale my nemáme doklad o tom, že by to Einstein řekl, ale všude se ten citát používá s Einsteinem. Takže opět otázka, jak moc to škodí, ale je to jenom poenta, kterou vám chci říct. Tady pár zdrojů, já jsem některé knížky citoval. Chris Palmer je úžasná kniha Shooting in the Wild, která nahlíží do kuchyně vlastně těch přírodopisných nebo filmařů a fotografů, kteří se zabývají přírodopisnými filmy. Neil Postman, Ubavit se k smrti, to známe si z žurnalistiky, ale i Denise McVeila. Potom je tam pochopitelně Manfred Spitzer, což taky musíte brát s rezervou, ale to je člověk, který velmi kritizuje umělou inteligenci a je vlastně autorem fenoménu digitální demence, která je nějakým způsobem definuje to, co se s náma bude dít, když příliš koukáme na mobilu a co nám vlastně možná bude teďka hrozit nebo dalším generacím, když budou prostě jenom dělat wow jako s umělý inteligence a neuvědomí si, že ta umělá inteligence vedle kladu bezesporu má nějaká svá rizika. Úsměvný je Jerry Mandr, 4 důvody pro zrušení televize, to jsme museli číst jako povinnou literaturu na žurnalistice. To bylo v době, kdy byla jenom televize, nebyl to vlastně ještě internet. On byl silně proti televizi. Dneska víte, že televize zase takového zla neudělala, nicméně je zajímavý se vlastně jako dívat i do minulosti, jaký byly obavy těch lidí a měnily se vlastně s tou dobou. A potom novou knihu od Alexandry Alvarovy, která žije v Kanadě, Průmysl lži, to je taky velmi svěže psaný a je tam celá řada věcí, která prostě jako člověka minimálně nutí k přemýšlení nebo k učenějším debatám u piva v hospodě, což je furt lepší se tam bavit s někým, třeba i disputovat, ale nějakým způsobem se aspoň o tom bavit, to je vždycky v pořádku. Webové stránky hodně doporučuji, pokud si z dnešní doby odnesete, nebo z dnešní přednášky odnesete snopes.com, rumor has it, tak tam najdete právě ty Benátky, tam najdete celou řadu věcí, které jsou nádherně vysvětlené a neustále ty lidé se tím zabývají, aktualizují, to mají i vlastně facebookovou stránku. Pomáhá to člověka vlastně, nebo když si něčím nebudete jistí, tak na to koukněte. Stejně tak je zajímavý, na Facebooku najdete celou řadu a není to jenom tady ten mladý kluk, ten má vlastně takový nickname Fake History Hunter, mimochodem teďka tam dával
dobrý příspěvek, jak je film Napoleon od Scotta, tak tam vyvracel, že Napoleon nikdy není doklad o tom, že by pálil kanonama do pyramid, a v tom filmu to pochopitelně je, protože to vypadá dobře, že jo? Když pálíte do pyramid prostě. Ale údajně neexistuje doklad historický, takže otázka, jestli to vadí, je to jenom film. Ridley Scott natočil historický, který jakoby reálnýho Napoleona, ten už dávno je po smrti. Potom pochopitelně celá řada buď to českých, ale to už asi je spíš o tom, co kdo máte rád nebo s čím máte zkušenost. Tak za mě to je teďka všechno. Můžeme udělat krátkou prostor pro debatu. Když budu vidět, tak rád Existuje někde nějaký žebříček, dejme tomu, jakoby věrohodnosti nějakých portálů nebo zdrojů informací, třeba v České republice, třeba Seznam zprávy a iDnes a tak dále. To by bylo úžasné, kdyby to bylo, kdyby se to aktualizovalo, protože pochopitelně já mám spíš pocit, že se to hodně jako mění. Já o tom teďka nevím, nemám konkrétní odpověď na tu otázku, ale evidentně minimálně víte, že dobře sám, že vlastně existuje třeba věrohodnost prostě e-shopů, která teďka řeší ten problém, že se neuroztrhl pytel a dneska už jakoby ty logaritmy jsou tak, že když něco někdo hledá a chce koupit, tak najednou se mu tam objeví neznámý jako e-shop a že to nabízí vlastně za nejlepší cenu. A všechno to jsou, nebo ne všechno, ale jsou tam dost často fejky, nebo jsou to podvody. A myslím, že Heureka dělá to, že vlastně, a to je docela dobrý mít, a myslím, že určitě něco obdobného existuje, ale těžko to asi existuje jako z hlediska, že by teďka někdo, že kdyby to někdo udělal, tak by byl určitě napadnutý, že tam dá jedno médium a ostatní třeba označí. Podle mýho nejlepší je se dívat třeba nebo sledovat právě díky tomu, že jsme tady kritizovali sociální sítě, tak mají i své pozitivum. Dneska vlastně, když si najdete na Facebooku, nevím, jestli tam jste, tak třeba jsou jiné skupiny při univerzitách, které vlastně třeba řeší tyhle věci. Ty tam dávají aktuální informace. Masarykova univerzita je vlastně v tomhle neuvěřitelně jako fakulta mediálních studií. Že? Ta vlastně, tyhle mají to samé vlastně, nevím, jestli pražská žurnalistika, která taky se různě vyvíjí, tak tyhle vlastně instituce dávají, mají nejlepší zdroje informací o těch zdrojích informací, o těch médiích. Ale ono vlastně jakoby dneska ta úroveň obecně jako médií prostě jako jde dolů. Dneska, jakoby, když se ptáte spousty mladých lidí, tak oni informace neberou už vůbec z televize, ani dokonce ze Seznamu, ale berou to prostě ze sociálních sítí. To je sice zajímavý, že se na Facebooku dozvím, co bylo vyvráceno nebo takhle, ale člověk nemá tolik času. Potřebuje denně zjistit, co je nového. Proč ho nemáme? Já to nemyslím na Facebooku teďka, nejsou, já to nemyslím proti vám, ale vlastně ale je dobrá otázka. Je to velké proč? Množství informací. Proč máme velké množství informací? Protože každý trouba se chce nějak zviditelnit. Jsme tam, kde jsme byli. Je to o tom vlastně si člověk, a to samý dneska, když máte, pokud sledujete nějak jakoby umělou inteligenci, tak jako všude, když jsem četl nějaký jako zdroj informací, jako že tam byly slova jako rychleji, víc, jako mnohem víc. A já se ptám, kdo mluví o tom kvalitněji. Kde tohle, jako že umělá inteligence není to samé co moudrost. Já nevěřím, já nechci umění od robota. Já nechci se dívat na fotbal, kde budou hrát jako jo, by to možná jako kdyby to bylo jako rarita, OK, ale v momentu pro mě, co je děsivý, tohle může být hrozba v momentu, kdy se ztratí kontakt mezi lidma, kdy prostě přestanete znát umělce jménama, už nebudete vidět, prostě tam je na internetu nějaký jméno, nějaká prostě tvář. Jsou reklamy, kde máte prostě člověka falešným jménem, na Facebooku jsou reklamy, kde vám někdo radí, že máte kupovat NFT, jako umění investovat, a je to smyšlený člověk, tady napsal smyšlenou knížku, a dneska už vůbec nevíte, protože neznáte, neověříte se, jak říkáte, správně nemáte čas. Znovu říkám, proč se nebráníme tomuhle vlastně, nebo proč tohle nikdo neříká, že tohle jako je problém. Chceme to množství? Jako je to opravdu přínos tom obrovským, je to to, co říkal vlastně ten... Jak se můžeme bránit? Můžeme to zakázat? Můžeme se o tom zakázat, to nemůžeme. To by mělo být tak, že by ty lidi se k tomu měli vrátit a měli by si být jako vědomí těch negativ. Jo. To je ale ten obecně vlastně jakoby ten vývoj jde strašně rychle dopředu. Ta umělá inteligence, když teďka, jak to znáte, že jo, sám Altman jako teďka chvilku odvali, potom ho vrátili a vlastně... Jako nejde se bránit tak, jako, že by to někdo zakázal. To musí samozřejmě na vládních úrovních, ale zároveň já se vrátím k něčemu, co udělat můžeme. Proč to není ve školách?
proč vlastně jako generace, teď jsem to říkal, kamarádům jsem šel kupovat sešity na přípravu mý neteře, která jde na výšku, šel jsem do Luxoru na Václaváku, dolů, kde jsou učebnice a teďka jsem pes děšeně koukal, tam jsou stejný typy učebnic, ze kterých jsem se já učil před 20 lety. A zase řeknete, jako jak to může být stejný před 20 lety, když vlastně dneska by tam měla být mediální výchova, retorika, tyhle věci, které technika, že jo, jako, že za nás jako, to jsou úplně jiný typy jako předmětů, které by tam měly být. A tohle je problém, tohle by se mělo změnit. A to musí, nevím, od koho to mají. Já jsem studoval, nejsem učitel, já se dělám filmy jenom tím, že jsem to studoval, tak mám potřebu aspoň udělat tohle. Tohle z mé strany je aspoň to říkat lidem teďka tady nebo ve školách nebo jinde. A dát to jako na debatu, aby se o tom mluvilo minimálně, protože musí se o tom mluvit. To je, jako vždycky se musí říkat, prostě, že to, jak jsem to říkal, co je opakem umělý inteligence. Všechny ty věci jdou vždycky jako světlo, stín, pravda, lež, tak všechny jdou vždycky jako, jako nějaký, má nějakého antagonistu, co je opakem umělý inteligence. Přirozená blbost mě vyšla, přirozená hloupost. To znamená, když se říká, že vlastně v momentu, kdybych to jenom využíval pro to, abych si ulevil myšlení, tak mi to myšlení začne zakrňovat, což vlastně jakoby říká ten Manfred Spitzer, že vlastně pokud to budu používat jako jenom tak, abych si ulevil, pokud to budu používat chytře, jak je to naznačení třeba v Interstellaru, že věda, a to se dokážu představit, že jsou způsoby, kde se ta umělá inteligence využije k něčemu, co bude vlastně jako přínosný pro lidi, tomu věřím taky, že tady je obrovské množství jako věcí, které skutečně jsou, ale pak je tady obrovské množství lidí, kteří jsou digitálně vyloučení. Generace mých rodičů, která je ráda, že se naučila s telefonem a teďka už tady přichází nový témata a ty lidi nestíhají. Tak co děláme jako společnost pro to, aby jsme zůstali kompaktní? V Africe je krásný přísloví, kde se říká, pokud chcete jít rychle, jděte sami, pokud chcete dojít daleko, jděte s přáteli. A já chci jít s přáteli. Já chci mít vedle sebe člověka z masa a kostí, chci je znát a chci využívat i zároveň umělou inteligenci nebo cokoliv, co je technika nám dává, proto, aby to kultivovalo lidi a ne, aby je to vysávalo a nebo je to nějak ohrožovalo. Asi to zní moc utopicky, ale myslím, že je fajn se o tom bavit minimálně. Moc jednoduchou odpověď jsem vám nedal, ale já ji nevím. Kdybych ji věděl, tak tady asi nebudu. Tak ještě nějaký dotaz? Děkuji za krásnou prezentaci, bylo to velmi poučné. Já nepracuji ve vašem oboru, ale jako dezinformacema se zabývám už delší dobu, spíš tak amatérsky, hlavně prostě jako z hlediska politické propagandy. A nabídl bych jenom takové tři věci. Jednak o tom asi víte, krásný takzvaný měsíční hoax z roku 1835, kdy New Yorkské noviny The Sun jako publikovali článek o tom, že na měsíci žijí lidé, kteří umí lítat a tak dále. Takže pokud o tom nevíte, tak si to najděte. Je to krásný článek na Wikipedii měsíční hoax z roku 1835. A druhou poznámku, jenom krátce k těm dezinformacím nebo k těm fake news. Ten další zajímavý aspekt toho je to, že ono se dá dezinformovat lidi i tím, co se nereportuje, co se v podstatě jako, o čem se nepíše. A pokud sledujete jako bedlivě tisk, prostě jako z různých stran politických spekter, tak zjistíte, že většinou ty zdroje většinou rádi píší o tom, co prostě jako hovoří ve prospěch jejich ideologie anebo pozice, ale prostě vynechávají prostě reportáže o věcech, které jako tomu trošku kontradiktují. A třetí takové filozofické zamyšlení je vlastně ten dopad toho absolutního nebo velkého množství informací a dezinformací a polopravd, které se vlastně dneska šíří. A to je vlastně dopad na důvěru. Když se zamyslíte nad tím, jak prostě dřívější prostě společnosti nebo generace našich lidí, dejme tomu i v minulém století a v předminulém století, na čem je postavena důvěra mezi lidmi? Jak se vlastně důvěra mezi lidmi vybuduje, komu věříte, čemu věříte a proč? A zamyslíte se nad tím, jak to funguje dnes, tak mně se prostě jeví dost strašná představa, že ta důvěra v podstatě se snižuje. Ta důvěra v té společnosti vzájemná se snižuje. Jo? A otázka, jaký to bude mít dlouhodobý efekt na fungování společnosti, když se vlastně vytváří taková společenská nedůvěra vůči všemu a vůči všem, kteří jsou okolo vás. A všem informacím, které prostě slyšíte. Jo? Možná to je možná otázka pro mediátora, který hledá to, co máme stále společného, protože pochopitelně, pokud se
budete vždycky bavit o tématech, které ty společnost rozdělou, tak je dál, nadále budou rozdělovat. A otázka, jestli furt je třeba prostor pro to bavit se třeba o něčem jiném. To mediátoře třeba dělají, to je zázrak. Jakoby dokáže prostě rozhádaný sousedy, kteří se chtěli skoro, si dělají na schvály nebo se soudí, tak dokáže do toho vnést. Můj bratr je vlastně, on studoval arbitra, on studoval na Sorboně a dělá mediaci a vlastně ty příběhy jsou neuvěřitelné. Jakože to vlastně mě tohle fascinuje, že to možný je, aspoň z tohohle ohledu. Nevím, jak je to možný na bázi společnosti, protože tam jsou úplně jako jiné věci. Ale možná je to o té kultivaci toho, že ty lidi budete znát, že jdete s někým nebo se bavíte s někým, s kým nesouhlasíte, že s ním jste se třeba, tak se neshodnete na něčem a jdete si s ním zahrát fotbal. Já ve svém okolí znám lidi, kteří má ještě nesouhlasí v některých ohledech, ale myslím si, dokud budeme mít nějaký styčný body a budou se furt se snažit o tom, jakoby, ale musí to být oboustranný, tak zase možná utopický. To máte pravdu, to máte pravdu, ale znovu říkám, na tohle odpověď nedám. Dělám, co můžu na svém postu. A děkuju za váš... děkuju za vaše postřehy. Tak ještě dáme poslední dotaz. Ano. Já bych měl dotaz v tom smyslu, ono stačí si položit otázku. Potřebuji opravdu nutně vědět, jestli ho polkl nebo jenom pocumlal. A jestliže se mně zdá, že to nepotřebuji bez nezbytně vědět, no tak to mě ignoruje. To nemá, jo, jasně, no, jo, má. To se týká téměř všech. Ano, i na bázi. Těch, co se ukazoval. To je taková hezká tečka. My jsme z toho dneska vzešli všichni co nejméně podsumlaní. Děkuju, je to pravda. Tak já vám ještě jednou moc děkuju za vaši pozornost. Dál určitě disputujte se svými známými, se svými nepřáteli. Je to asi to, co nás znovu odlišuje od zvířat. Takže moc ještě jednou děkuju. Přeju vám krásný advent, hezké Vánoce a budu se těšit, že se třeba někdy uvidíme na nějaké jiné přednášce tady v Moravské zemské knihovně. Tady je vždycky výborný publikum a se sem rád vracím. Takže moc děkuju. Mějte se krásně. Ať se vám daří.